na něj já ho dám fair and square. Je jednoduchý, stačí ho nechat se rozeběhnout. Do p***i, já jsem úplně zapomněl, jak se to ovládá zase. To je přesně ono. Aha. Pěkný, tak já mu prolomím blok a zrovna odběhnu. Ne! Tak jsem si vyzkoušel ten 100% pery, no, tak výborně, paráda, pecka, super, jste spokojení? Ježišimaria. Já to nebudu hrát. Jako já mám hrát Elden Ring bez potek, jo? Dobrý, 13 minut, to nějak přežiju, ty vole. Zakomponuj to tamhle pousku. Tak Zeby to nikdy nenasel. Já jsem to našel, no. To je fascinující, co člověk objeví, když u toho hraní nečumí do toho chatu, no. Takže si myslím, že když něco myslím, tak není takový problém, když to člověk napíše. Protože já fakt jako, kdybych tu hru vnímal tak, jak bych to hrál normálně, tak... OK, jo. Totálně zbytečný, no. Bylo schválně pro content, že Pavle, ne, to nebylo pro content. Okay, nemám k dispozici potky, takže to uděláme trošku jinak. Nebo uděláme to původním plánem, prostě. Nebudu s tebou bojovat, nemám k dispozici potky kvůli téhle s***ný hře. To jsem si k tomu vymyslel, pojď se mnou podívat. Pojď, tady je pěkný výhled, pojď. No, pojď, ještě kousek, neschovávej se, ty! Jsi taková kunda. Pojď! Jsem vidět gameplay. Já jsem chtěl taky vidět gameplay. Počkat, ty tohle sleduješ kvůli gameplay, to jsi tady asi špatně, ty. Tady 99% vody jak živá je jenom kvůli lidskému utrpení. Ne? Ah, to je debil! To je debil! Pojď. Ještě pojď. No, to je ono, ještě pojď. Tak pojď. No! Au, do prdele, prosím, řekněte mi, že už můžu pít. Řekněte mi, prosím, že už můžu pít. Co? On vlastně dělá tohle, ty vole! Já to prdám. Nemám na to nervy, nemám na to trpělivost. Ještě 5 minut, takže ty vypiješ potku a ještě mě kajtuješ zpátky. Kdo ti to povolil? Já to slova pít potky nemůžu! Potka abuser, prostě. Asi 10, já nevím. Prosím, řekněte mi, že už můžu pít. Vy mi určitě lžete. 1 minuta, to jste říkali před minutou. Už můžu? To je hlavní problém tady tohle. Já prostě nečumím na tu hru, já čumím, jestli můžu pít potky. Ne! Ne! Zastav se, prosím! Můj bože, proč mi to děláš takový nervy? Počká, aha, tady je kamera, na zdraví. Tak pojď, ty chuj, už můžu potky. Teďka ti to spočítám, ty hajzle. 100% v moment, co vezme tu stavku do ruky, tak ztratí možnost parírovat. Protože vždycky paríruješ přes štít, ne přes zbraň. Takže v moment, co vezme stavku do ruky, tak na ní můžu skočit a... Že načnem ho koulí a v moment, co zahodí ten štít, tak mu vsunu ty své Robertko ruky do řitních otvorů. Pojď. Pojď. Ty vole. Jsi jak na základce, když máš mluvit se spolužačkou, nestýď se!
je ono! Au. Jenom jednou, slibuju, už jenom jednou. Už jenom jednou tam vlezeš. No, pojď. Yes! To je ono, to je ono. Svapuje. Au. Ty seš taková sračka. Ty! Co? Já se nemohu hejbat! Víc alkohol. Po tom, co jsem se načal pivem dneska. Vole, to je snad první tvrdej panák. Ty vole lidi, já jsem vlastně zjistil, že viska není něco, čemu holduju. A žádnou jsem nenašel, takže místo toho si dám bílej rum, OK. Teďka jsem ho otevřel. Tady můžete vidět etiketu s tím takhle. Klasický skem, je to šedno! Tady, dejte si taky a buďte dobří. No. Ja. Jdi! OK, ještě jednou mě ten míč trefí, ty vole, a seru na to. OK, OK, a dost. A dost, to zposral, vole. To zposral, jdu si pro tebe. Ne, já jsem to tak nemyslel, promiň. No, sekni si, já seknu tebe, neseknu. Teď tě seknu. Ty sračko! Já se bojím, on udělá ten mečík. Já dostávám outplay od počítače. Pryč, pryč, selhal jsem. Co je to tady? Nevím. Jo, dělej, trevluj! Ne! Aha. Je to k***sem. Klášter slibů. Kaj se. Za co? Já jsem nevinný. Nekouřím, nepiju. Nikdy jsem nezabil. Ha? Vidíte to? Nepotřebuju. Nepotřebuju spasení. Žádný hříchy jsem neprovedl. Ta hra to řekla sama. Já, ty vole, já už hraju 40 minut a za celou dobu jsem nezabil jedinou mobku. Celkem skill issue, jako jo, no. Jakoby není to úplně free, tě to one-shotuje. Kdybych měl zbraň, která má alespoň delší jak centimetr dosah, tak by byl schopný ho punishnout za tyhle výpady. No, no. Ježišmarja, ty vole, teď jsi to, teď jsi nahrál. Jak to, že ho nejtu, když je na zemi? Co? Jo, to bude nic, kámoši, no, to bude nic, to bude, Ježíši Kriste. To bude nic. Jde to k***a sem? Já už jsem teď, zase nic, pojď, nebo počkej, no, whatever, lepší než nic. Teda jako nic, no. Čumte, já jsem tady kecal s NPCčkama, když jsem měl klid na to, a když pokecáš tady s tím magičem tady, tady tomu, když řekneš, že si defitnu Godrika, tak dostaneš plus 8 rapír, což je dex zbraň a určitě dobrá alternativa za tuhle plus 6 mrtku! Počkej, tak jdem si to trochu natrénovat. Okej. Okay. Prostě píchá. Jo. Co to má za ešis? Hovno, já jsem Irelie. Ohoho. To je dobrý, akorát to nic nedělá, no. Ty čupko! Já nevím, co mám dělat tady s tím, já ho prostě skipnu. Já ho skipnu prostě, nemám na to. Nemám na to prostě. Docela lížu to kolo pekla dneska, no. Docela to lížu dneska. Am wanted? Tak prostě neumírej, jo, prostě neumírej, ty vole. Doslova borec za to, že na něj zautočím, tak je instakill, ne? Jako, už si pomalu připadám, kdy hrál God of War. Jaj. To je. Běž do p***, fakt normálně, vylíš mi varlata! Tady tyhle mobky, prostě to je jak kulomec, hej. Výborně, no, výborně. Je vidět, že moje štěstí už tě opouští.
Normálně už jsem nešťastný, ty vole. Okej, dostane to ten privilegovaný člověk, který ho v Buláncích napsali správně. Buláci hraní už 11. listopadu je dost sus. Vývon, Zulul. Vývon. Zdravím, děkuji. Bake sus. Myslím si, že ty Ashes of War, co hledám, budou zde. Jo. Dobrý, máme. Hlavně, že mám, klidně umřu, je mi to jedno. Mí mě nenechaj napít. Oh. Čo to budou gejny, vole? Jsem největší zepas na světě, vybrdky, vole! Yes, halapartnička! Kde pak jsi? Haló? Drahý pane, na slovíčko bych vás poprosil. Už Dane vejdí! Vole. Blbni. Nebo proč? Proč jsem tomu dal tak málo? Jau. Jau. Je mi to jedno, můžu si to doplnit. Ty hajzle! Let's go, na Valhall partners. Banish Knights Halberd plus 8. Tak, takže máme halapartnu, s ním už to bude komfortnější. Máme Ashes of War. Můžeme jít zpátky na toho Šulína. Tak pojď, ty kokotko, ty si myslíš, že jsi jedinej, co tady může abuzovat p***viny? Sleduj, vole! Nope. Co děláš? Nope. Co děláš, ty prase? Jak jako blokuješ? Ne, to se mi snad zdá jenom, to se mi snad jenom p***a zdá, to se mi snad jenom p***a. A tak za tohle si zasloužím něco dobrýho, ne? Lepší než nic, I guess. Je to fakt... No, to je ono. Ježišmarja, ty by... Au, nevadí, wurf. Wurf, doslova wurf. Jaj. Ale tak kurva! Pojď ještě, ty jsi byl dokonalej přímo, udělej to ještě jednou. Ježišmarja, ty mě bavíš. A pojď. Co to udělal? Prosím. Yes, mám to, ty vole! Neskutečně! Pane bože, let's go, ty vole, teďka nám úplně všechno v téhle hře! O můj bože, konečně můžu zase tu videohru hrát, já jsem tak šťastnej!